poznávat nová města, máme na denním pořádku, takže se mi neříkám vám žádnou zmyšlenou pohádku. Viděli jsme Brno, Vídeň, Prahu nebo Ostravu, ale taky třeba města mimo Evropu. Jakože tím myslím Kábul, Alžír, ale taky Baku, nebo třeba Bridgetown, Peking a Havanu či Luandu. Známe zahraniční města, která jsou však v Evropě, no a to, jak jistě víte, mluvím třeba o Římě. Měst. Připoj se k nám, no a my ti všechna města ukážem. Ve Finsku poznáš Helsinky nebo třeba Esbo, v Dánsku pro změnu uvidíš Kodaň nebo Vibor. Neuvidíš jen města,